Nás také zajímalo, jak se stará sám o sebe tady středočeský lídr SPOZ, pan profesor, takže jsme ho navštívili ve Skalsku. Pane profesore, máte vůbec nějaký volný čas? Samozřejmě. Každý, kdo říká, že si nenajde volný čas na koníčky a na nějakou zábavu a na relax, tak nemluví pravdu. Prostě člověk musí si ho najít a já jsem o té prevenci mluvil a já jsem pozoroval svoje učitele, profesory, a všichni měli nějaký koníčka, nějaký únik z té reality a z té práce a z toho stresu. Tak já jsem si dovolil taky takový malý relax na venkově, proto jsem se přestěhoval před 12 lety z města a přírodu prostě miluju a tam nacházím všecko, co potřebuji ke své práci. Navíc to přináší prospěch i vaší rodině a přátelům, protože takový kozí sýr třeba je velmi zdravý. Že? Tak to je jeden z cílů zatím, protože my těch koziček máme zatím málo, ale do budoucna bych to se tomu rád věnoval, protože je to nejenom výborná strava, ale je to i velmi zdravé. Máme tady další dotaz od pana Jiřího Šepka. Existují nemocnice, které jsou ve ztrátě a existují nemocnice, které prosperují. Jak je to možné? Vy jste na to před chvíličkou trochu narazil. To vám trošku asi jsem schopen vysvětlit. To zase trošku je takhle. My máme těch nemocnic podle vlastníků různé. Máme privátní nemocnice, máme fakultní nemocnice, takže jejich zdroje jsou různé. Ale pes je zakopán v tom, že pojišťovny platí za jeden výkon každé nemocnice jinak. Takže jsou tady nemocnice, které za žučník dostanou, za operaci žučníku, dostanou 20 000 korun a jiná nemocnice 40 000. A já se ptám, proč? A oni to nejsou schopni zodpovědět. No takže... To já se ptám taky, to jsem netušel, že to jsou je, to takové tak rozdíly. Tak to je. Tak to je. To, co se ptejte na pojišťovně, proč platí za kardiostimulátor jedné nemocnici 40 000, jiné nemocnici 80 000. Jsou to vazby? Je to klientelismus? Je to korupce? Je potřeba se ptát a tyto věci napravit. Pak si myslím, že budou všechny nemocnice hospodařit reálně. Možná, že některé mají špatný management, ale já si nejsem jistý, jestli jeden ředitel je schopen tu nemocnici přivést k rozkladu a jiný ředitel udělá prosperující nemocnici. Bude to v systému. A ten systém, tam je potřeba se podívat. Co je tedy podle vás možné udělat teď reálně, aby se tento pacient, tedy to české zdravotnictví, uzdravilo? Já osobně bych si přál, aby pojišťovny jednak dávaly účty a každému občanovi dali účet, co to stálo, to je první věc. A druhá věc, aby i zveřejnili nemocnice, jak hospodaří a ukázali nám, za kolik léčí. Ale pacientovi, ne někde v nějakých statistikách na ministerstvo. Pacientovi ukázat, že to dělají dobře a levně. Stáňo. Já bych určitě jako byla proto a takový můj jako takový sen je, že každý rok by mi přišlo v obálce vyrozumění, co jsem za ten rok udělala sama pro sebe, protože každým rokem podstoupím takový kolečko, kdy se nechám udělat všechna vyšetření. Myslím si, že bych k tomu měl přistupovat každý, protože nikdy nikdo nevíme, co bude a ten rok uteče a to zdraví máme jenom jedno a říká se, že půl života vyděláváme peníze a druhou půlku života ty peníze dáváme do toho, aby jsme byli zdraví a nebyli jsme nemocní, a nebo když jsme nemocní, aby jsme si teda nějakým způsobem tu nemoc takzvaně jakoby vykoupili nebo zaplatili. Takže tohle je moje taková představa a pak si myslím ještě taky jako babička čtyřech vnoučat, bych teda byla pro nějakou důslednější prevenci, která by byla daná zákonem. Sama vím, nebo všichni tady jsme přibližně věkově stejně staří, víme, že jsme chodili pravidelně k zubaři, že to byla hrozná pohroma, když jsme k tomu zubaři měli jako děti jít, báli jsme se už týden dopředu. Dneska k zubaři opravdu ty rodiče málo kdy mají čas a ty děti k tomu zubaři dostanou tak na nejvýš jednou za dva roky a je to velká škoda, protože na té prevenci je potom postaveno úplně všechno. Nejenom na zubech, ale i na ostatních věcech, ať už je to s páteří, s kloubama a tak dále. Protože všichni žijeme v době, v které žijeme a ne všechno je tak nějaký symbioze teda s tou přírodou, tak si myslím, že každý by měl nad tím zdravím přemýšlet sám o sobě. To je váš sen a je reálné pro to něco udělat já i v té politice? Já si myslím určitě, že v té politice ano a že i v tom programu pro to zdravotnictví. Když se sejdou lidi, kteří to budou chtět dokázat a bude ta moc s tím něco udělat, tak si myslím, že by to bylo a že určitě i SPOZ ve svém programu má toto ve zdravotnictví, že chce pomáhat a teda nějakým způsobem i zprůhledňovat zdravotnictví a léčení lidí.
Pane Milíčku, jaký by byl váš recept? Já bych se podepsal po tom, co řekla Stáňa, protože to je opravdu to, co si já osobně myslím, tak ona sama řekla. Ta prevence, to je prostě ta věc, která to, aby prostě lidi nezanedbávali to svoje zdraví, jo? Aby prostě to, i když já vím jako podnikatel, že jsem furt v práci, že jo? Ale taky si myslím, že když mi něco je, nebo když něco cítím, tak tomu zubaře si jednou za rok dojdu. K tomu doktorovi na tu krev já chodím taky každý půl roku. Ale... Takže to je věc, kterou bych já se podepsal pod tím, co říká Stáňa. Nakonec i vy v tom řetězci máte důležité místo, jako někdo, kdo může produkovat kvalitní potraviny, tam to začíná ta prevence také. Přece. Ano, to je pravda, no, ale bohužel tady je to zase tak nastavený, že lidi kupují jenom, aby to měli co nejlevnější, že jo. Takže pak je tady problém, že ty řetězce a podobně sem vozí zboží, který podle mě kvalitní není, ale jenom, že má tu cenu, no, tak to lidi koupí. To je ta věc, která prostě tady funguje, že jo. Tady dneska každý nemá na vyzrálý maso za 500 korun, že jo. Tady si každý radši koupí třeba bůček za 80, anebo si koupí, já nevím, levnější maso, jo. Ale tady je problém v tom, že se sem dostává, protože my už nejsme soběstační, že jo. Takže sem se dostává vozí maso, který prostě podle mě kvalitní není. Ale to je opravdu, jak říkáte, širší problém, který souvisí s ekonomikou, se zaměstnaností a vůbec celkou krizi, která tak, tady no. Bezesporu u nás je. Co vy, pane starosto? Já bych se přimluvil za to, aby skutečně každý občan věděl, na co byl v tom danom roce léčenej, kolik peněz z toho zdravotnictví využil, jakým způsobem vlastně ty jeho daně, které platí, tak byly použitý. Dokonce já trošku podnikám se synem a máme několik bagrů, takže tam, když náš zaměstnanec jede někam pracovat, tak dotyčný člověk mu podepíše, že zaměstnanec tu práci vykonal, on že ji převzal a já si myslím, že něco podobného by mohlo být i v tom zdravotnictví. Že pacient, který přijde, je léčený, ví to, podepíše to a to je vlastně stvrzenka, kterou dává, protože jak tady paní předsedkyně říkala, tak člověk půl života vydělává, tolik nemarodí, spotřebovává nějaký peníze z toho zdravotnictví, ale většina peněz v tom zdravotnictví zůstává. A my tam ty peníze, ať podnikatelé nebo zaměstnanci, tak z našich platů tam ty peníze do zdravotnictví jdou a my už nevíme, kdo je spotřeboval. A my je platíme bez problémů. My s tím problém nemáme ty peníze zaplatit. Ale potom my od toho zdravotnictví chceme vyléčit, máme nějaký problém a najednou se stane pardon, to, že léky jsou drahý, že nebo jsou nedostupný, nebo že ta lékařská péče není taková, jakou bychom si představovali. Myslím si, že tady je trošku problém. No. A chtělo by to řešit, ale určitě systémově, určitě, aby to nebyl nějaký výkřik do tmy. A tím, že se informace dostanou mezi lidi, tak lidi si je povědí a to je asi ta nejlepší kontrola. Protože pokud nemocnice nebo nějaký zdravotní organizace vytvoří zprávu a pošle ji někomu nahoru, tak si ji přečte pár zainteresovaných. Když ty lidi prostě si to mezi sebou řeknou, hele, tyhle mi naúčtovali tolikhle peněz za tohleto a jak to, že to by naúčtovali o polovičku míň, tak si myslím, že už ten tlak bude ze zdola a něco se s tím dá udělat. Takže více zpětné vazby a kontroly. Určitě více zpětné vazby a kontroly, protože věřím, nebo aspoň já jako pacient bych určitě rád panu doktorovi podepsal, když mě dobře léčil, tak samozřejmě tady je to podepsaný. Vy jste si ty moje peníze, které já jsem v minulosti do zdravotnictví dal a současně dávám, vy si je zasloužíte. Já velice obhajuju servery, kde teda, když si jdu hledat lékaře a nemá mě to lékař můj, kterým chodím pravidelně, tak se na ty servery dívám a dívám se, jak toho lékaře hodnotí pacienti. Protože to si myslím, že je takový to základní ukazatel, který nám ukáže, jestli opravdu ten doktor jako k tomu přistupuje dobře. Nemusí to být vždycky úplně pravda, ale takovýho něco by mělo být, protože je i hodnocení nemocnic v celém Středočeském kraji, v Praze a to hodnocení vždycky nám ukáže, ať už efektivitu toho podnikání, jestli ta nemocnice je v propadu nebo není, i sestavení těch lékařů, jestli ty lékaři tam působí dlouhodobě, to všechno jsou ukazatele, na které se můžeme obrátit a z kterých můžeme my si už jako normální takový ty pacienti jako budoucí si udělat obrázek, jak ta nemocnice funguje.
Nebo současný, ano. Takže více takové informovanost. Ano, to bych taky určitě bylo. A jsme u toho, co jsem řekl na začátku. První je ten pacient. Pacient si vybírá lékaře, ten ho vlastně hodnotí. Je to zpětná vazba a nepodceňujeme lidi, že si to neohlídají, i to svoje zdraví. Ale pak zase ty pojišťovny musí toho člověka, který se tomu zdraví věnuje, nějak odměnit nějakým bonusem, ať už nějakou tou preventivní prohlídkou, pobytem někde v nějakým lázeňským zařízení a tak dále. Prostě je potřeba více zpětné vazby, méně politiků do zdravotnictví a více, bych řekl, rozumu a toho lidského a personálního myšlení. Na to bych taky navázala, protože si myslím, že takové ty politické čistky, které probíhají, tak jsou velice, si myslím, že to je věc, která by neměla být v této zemi. Kolikrát tam jsou erudovaní lékaři, kteří musí odejít jenom z důvodu toho, že se nelíbí někomu z některého vedení, politického seskupení a tak dále. A to si myslím, že by tady nemělo být. To by do toho nemělo zasahovat. A určitě by v dozorčích radách těch pojišťoven měli být politici. Copak to jsou ti, co rozumí zdravotnictví, proč tam nejsou lidé, kteří ve zdravotnictví se pohybují 20-30 let a byli ve světě, a to, jak může vzpomenutím poslanec po měsíci v poslanecké sněmovně se stát členem dozorčí rady velké pojišťovny s obratem 200 miliard, nechápu. Přitom teoreticky by si s lékaři a s lidmi z medicíny měli rozumět, protože i politika je služba lidem, stejně jako medicína. A i politici jsou nemocní. Na závěr, dovolte, pane profesore, co byste vzkázal všem, nejen svým pacientům, ale těm, kteří nejsou vašimi pacienti, nebo to ještě nevědí, že budou? Tak určitě, aby nepodlehli pocitu, že to zdravotnictví, že se o ně nepostará, protože lékařské povolání je poslání, trošku nás to všechny baví. Myslím si, že to baví i sestřičky, protože i to je strašně těžká práce a opravdu tam si ta dívka neodpočine, když je u pacienta u lůžka. Takže aby nepodléhali nějakému zmaru, všecko se dá vyřešit, jenom si musí chytří lidé sednout a ono to všechno dobře dopadne a ty, jak jsem na začátku řekl, ty díry se ucpou, kudyma ty peníze unikají. Děkuji vám všem za návštěvu. Našimi hosty ve studiu E-Hyde Parku byly Stanislava Tumová, předsedkyně krajské organizace strany práv občanů Zemanovci Středočeského kraje. Děkuji za rozhovor, nashledanou. Profesor dr. Miloš Adamec, kandidát věd, profesor chirurgické kliniky 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy a fakultní nemocnice Královské Vinohrady a také jednička lídr SPOZ pro Středočeský kraj. Hodně zdraví vám za návštěvu. Pan Miroslav Králík, starosta Pohoří. Děkuji za rozhovor. A pan Radomír Melíšek, podnikatel. Děkuji. Děkuji vám za návštěvu. Vážení diváci, děkujeme i vám za vaši vzácnou pozornost. Další informace najdete na www.ehydepark.cz. Těšíme se na viděnou.